Po delší odmlce způsobené mým soukromým životem vás vítám u dalšího videa. Tohleto video bude recenze jednoho velice šeredného, dá se říct, už podvodu a popravdě mám co dělat, aby to video nebylo spíš hejtování na místo recenze. Na přespávačky na chalupě, na večerní a noční akce nebo na sraz hranatých aut jsem vždycky používal tyhle ty kempingové rucelny. Ty černý jsou na 3 2Ačka a jsou docela v pohodě a robustní. Ale tyhle ty zlatý, ty jsem musel předělat. Nabíjelo se to přes téměř nefunkční solární panel nebo přes značně nebezpečný RC srážeč napětí. Navíc tam byly ještě k tomu srandovní pár miliampér hodinový trojáčka, který nevydrželi svítit kdo ví jak dlouho. Ty jsem předělal na 2 litiovky a každá má kapacitu 3340 mAh. To těm baterkám celkem dost zvedlo hmotnost a tak každý jejich pád způsobený neodbornou manipulací jakoukoliv osobou s minimálně 1,5 promile jim přivodil tak značný šrámy, že už jim moc dlouho nedávám. A tak jsem si řekl, že to chci něco o chlup pevnějšího a klidně, když už, tak i využitelného v garáži nebo na montáži. Na montáže tahám třeba Parksite reflektor a ten bych nikomu ožralýmu nepůjčoval. U Vietnamce v České Skalici, konkrétně centrum levného nákupu v Malý Skalici, který mu říkáme Skalický AliExpress, jsem byl koupit hliníkovou folii a zmerčil jsem pěknou krabičku. Ta se chlubila příkonem 30 W, což je přeci jenom dost, ale řekl jsem si, že tam bez tak bude nějaký 30 W čip běžící na polovinu možná. Tenhle ten můj dojem potvrzoval obrázek hliníkového chladiče, který by na těch 15 W určitě stačil. 2400 lumenů by znamenalo kolem 20 až 30 W. A ty 3 litiovky jsem očekával, že budou v sérii a ty by takový reflektor zvládli pohánět třeba 2 hodiny na plný jas a samozřejmě o mnoho díl na poloviční výkon. I zakoupil jsem tu tajuplnou krabičku za papírek s portrétem skalický rodačky Božiny Němcový. Doma jsem sundal samolepku a krabici jsem otevřel a nestačil jsem se divit. Vybafnul na mě plastový reflektůrek s falešným plastovým chladičem a lacinejma slabejma ledkama, nějakýma asi 30-14, nevím. Šrouby, ty postrádají podložky a tak se neustále povolujou. A křivě svařený rámeček tomu všemu dodává šmrnc. A to ještě není všechno, Horste. Společně s tímhletím reflektorem tam byly 2 nabíječky. Jedna horší než druhá. Obě 2 nabíječky jsou strašidelně lehký. Kdo někdy viděl nabíječku s tímhletím tvarem, ten určitě právě kroutí očima. My si ji rozděláme a podíváme se dovnitř, co tam vlastně straší. Takže máme tu jednocestný usměrnění, pouze jednocestný, ne, tady není žádný grec, opravdu jenom jednocestný, to jde do kondenzátoru, tady sám kmitá samokmit jeden tranzistor, který živí docela srandovní trafíčko, pro porovnání můj malíček. A tady máme zpětnou vazbu, divím se, že tam vůbec je, a tady jsou zenerky pro signalizaci a pravděpodobně i pro tu zpětnou vazbu. Tohleto zařízení rozhodně do zásuvky nepřipojujte. Jakmile uvidíte takovýhle trafíčko někde, tak ho hnedka vyhoďte a nic do ní nepřipojujte. Ty trafíčka jsou prostě nebezpečný. Běžně jsem to vídal v provedení s 5V USBčkem a opravdu si z toho telefony radši nenabíjejte. Jo, tohleto je zrovna provedení na nějakých 4,2 V. A víte, co je sranda? Že tahle ta hrozná primitivní nabíječka je ještě luxus buxus proti týhletý autonabíječce. Ta autonabíječka má v sobě všeho všudy asi 3 součástky. 2 odpory a 1 ledku. Z toho 1 odpor slouží právě pro tu ledku. Ano, slyšíte správně, ano, chápete správně, ano, dedukujete správně. Těch nějakých 14,4 V se trochu srazí odporem a pak to jde přímo do litiovek. To je velice bezpečné zařízení, ano. Nepoužitelný. Nebezpečný a nepoužitelný. A teď k samotnému reflektoru. Po sundání krytu tu máme 3 docela podezřelé baterky s označením X-Bulk, který
se docela dost nápadně podobají baterkám Ultrafire, respektive oni to píšou všelijak, třeba u Itra, FLRC a tak dále. Tyhle ty baterky se chlubí, že mají 8,8 Ah. Realita je přibližně o 8,2 Ah vedle. Ano, všechny tři mají 600 mAh. Aspoň ta šachta je docela v pohodě a lehko se z ní vyndávají baterky. Ale to je asi jenom jediná dobrá věc na celém tomhletom bazmeku. Když to ještě fungovalo, mělo to dva režimy svitu a jedno blikání na policajta, červená a modrá. Na plný jas to bylo, typněte si, já říkám 2,5 W. Na nižší jas to bylo 0,5 W. Jsme tedy z 30 W jsme na nějakých 9,2% slibovaného výkonu. Co s tím udělám? Opravovat to rozhodně nebudu. Ono to odešlo samo a rozhodně tom nebudu nic dělat, nic opravovat, prostě to zkusím vrátit, protože já ten šmejk nechci už ani vidět. Není to ani potenciál na přestavbu, protože to tělo je celý plastový. Takže to odnesu tomu Tjungovi a budu chtít peníze zpátky. Z předchozích zkušeností s jednou reklamací ale vím, že ten Tjung se bude kroutit a že ho nepravdivý parametry na krabičkách vůbec nezajímají. A ještě ke všemu, on vlastně vrací vadný zboží zpátky do regálu, ať si ho koupí nějaký druhý chudák. Takže osobně doufám, že nebude dělat problémy, jinak ještě uvidím. Nejsem bonzák, ale jako tohle to už je fakt mazec. Koupit si takovouhle kravinu, jo, s parametrama 10x horšíma, kde je nebezpečná nabíječka a druhá je ještě nebezpečnější. A když to ještě samo chcípne po 3 hodinách provozu možná, tak to je docela síla. Video ale nekončí. Zůstaneme u reflektoru halogenového typu. Každopádně tenhle ten hnus dáme do pryč. Můj 10W ultraúčinný reflektorek s XHP72, který možná znáte z jednoho z mých předchozích videí, se velice osvědčil. A tak jsem si řekl, že si postavím něco s vyšším výkonem, než je 1800 lumenů. Těch 1800 lumenů je sice dost na nějakou menší místnost, ale rozhodně ne na velký prostory. Do velkých prostorů jsem musel tahat svoje přenosné slunce, který má zastaralý a neefektivní epistar ledky. Takže to například na montáži sice osvítilo jako fakt docela velkou rozvodnu, naprosto v pohodě, ale taky to šíleně vybíjelo moji powerbank VH, která by to sice unesla asi 5 hodin, ale práce při jepnutým přívodu strafa byla na díl. Tak jsem si koupil další floodlight halogenový LED reflektor první generace, to je tenhle ten tvar, a tentokrát v 20W provedení. A nacpal jsem do něj opět XHP72, tentokrát běžící na plný výkon. Opět je zde PWM regulátor, a opět je zde odpojovač baterie, tentokrát na 14V, protože jsem zjistil, že z autobaterie to vůbec neprovozuju a zároveň tu máme i přímý přívod bez ochrany. Uvnitř se nachází dva velice tichý ventilátory, aby nebyl reflektor horký jak pětník. V případě poruchy ventilátorů se při dosažení 70 stupňů Celsia odpojí ledka. V praxi to má tak 30 až 35 stupňů Celsia během provozu, samozřejmě v závislosti na teplotě prostředí. Ten reflektor měl svůj první provoz hezky naostro při osvětlování venkovního prostoru a musím říct, že svítí jak kráva a rozhodně se osvědčil jako výkonnější a ochloupek bohužel míň efektivní brácha k tomu 10W. Na co se můžete těšit v dalších videích? Na mnoho testů a porovnávaček a myslím, že příští video bude nejspíš o kameře pro záznam jízdy. Momentálně ještě dělám test baterek, ve kterým jsem už někde za 7000 a mám tak 60% hotovo a aktuálně mám 47 vzorků. Potom ještě dělám test Maziv, ale s tím to nevypadá nejlíp, protože se mi několik testovacích subjektů zadřelo, řekl bych, až moc brzo. A pak mám v garáži rozdělaný kotouče, ale bohužel oni ty kotouče hrozně prášej, takže v té garáži se musí nejdřív udělat nějaké jiné věci, než tam začnu hrozně prášet a dělat bordel a kravál. Taky se můžete těšit na videorecenzi jednoho docela šmejda od Parkside, který jsem koupil a už jsem přemýšlel, jestli ho vrátit nebo ne. A na zajímavý video o ledničkách, pokud se poštěstí
změřit přesně jejich parametry. A taky si můžete těšit na recenzi jednoho, jak to říct, zařízení pro zvýšení pohodlí v autě, abyste neměli bolezat. Případně v budoucnu jsem přemýšlel, že bych udělal kompletně nový, kvalitově lepší, obsahově bohatší recenze na akuvrtačky a flexi od Parkside, protože jsou ohromně oblíbený ty recenze stále, kde bych vlastně zohlednil i dlouhodobé zkušenosti s jejich profesionálním pracovním nasazením. Takže my se tady uvidíme u nějakého dalšího videa a zatím naschledanou.